Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Takže máme tady neznámou hru jménem Rhyme, nebo jak se to čte, Rhyme, snad je to dobře. A teda začínáme neznámou, kde vlastně jsme se ocitli tady někde na pláži, takže pravděpodobně jsme někde byli na nějaké loďce, nebo jsme se vyplavili. Já bych řekla pravdu, ona to hrála moje sestra Shiranui, já jsem letma očkama jen tak koukala, jakože jo, co se děje, abych byla připravená třeba na nějaký ty začátky, protože tahle hra je vlastně trošku na přemýšlení, je to něco podobného jako The Last Guardian, ale já mám pocit, že tohle je víc teda na to přemýšlení a počítejte s tím, že tady budou hodně velký střihy, protože člověk nebude vědět, co má dělat, kam má jít a tak dále, ale my se rovnou na to vrhneme, protože někam prostě půjdeme, máme tady nádhernou krajinku, nádhernou vodu a rackové si tady hnízdí, tak doufejme, že jdeme správně, že si ještě teda něco pamatuju, musíme zjistit nějak to ovládání, ok? Takže zatím dobrý. Takže chtěli jste nějaké takové ty příběhy, které mají do sebe takový to srdíčko, takovou krásnou atmosféru, krásnou duši a hlavně takový to smutný. OK. Takže prostředí zajímavé. A jedině co vím, je to, že nás bude teda doprovázet malá lištička, bude to náš takový průvodce. Ježišmarja, tady se to nějak seká divně. Co pak to tu je? OK, ale tuhle část si pamatuju, tuhle část jsem se ještě dívala teda, co se má dělat, tady máme teda rovnou takový sošky liše, která nám napovídá, že tady asi budeme muset něco dělat, ale nejdřív musíme zjistit kde a co. Takže první věc je, že si budeme všímat těch modrých světýlek na nebi a k ním teda dojdeme, nevím jak se zrychluje, jestli to nějak jde. Říkám to ovládání, já teda ještě jakž tak jsem nepochytala. O, tady máme velké prasátko. Co s tím teď? Musíme vzpomínat, nebo půjdeme jinam? Mám pocit, že jsme měli najít nějaký ovoce. A ty prasátka nalákat, ale teď, kde to ovoce je? Budeme to tady zkoumat. A až to prozkoumáme, tak zjistím. A, tamhle to vidím. Takže nalákáme naše malá prasátka, krásná je. Yeah. OK, tak to ovládání říkám furt neznámý, kostička, takže utrhneme tady zakázané ovoce. Ježiš, jak za mnou jde prasátko. Dej, Ježiš, Maria, ono mě to dohoní. Ale to není, ne, to není pro vás, to absolutně není pro vás. Já tady musím udělat, tady koukej, ale velký prase. OK, takže malý prasátka už jdou papat. Tady opustili jich teda dřívější jídlo. Tak a my jdeme jeden totém. Máme tady nádhernou melodii úplně. Jo, člověk se musí zaposlouchat. Hop. Tak děkuji prasátka, milá hodná prasátka. Jste mě nechali teda projít a já si jdu teda hezky dál, máme tady pěkné racíčky, máme tady další prasátečka malička. OK, takže vidíme světýlko někde zde, já vím, ono je to takový rychlý start, člověk vůbec nic neví, ale jo, časem se všechno dozvíme, to jsou takovýhle moderní hry, člověk nesmí ze začátku vědět, kde je, ale já bych chtěla vědět, jak se dostat dolů. Takže, já mám pocit, že skákat asi není dobrý nápad, takže to nějak obejdeme, můžu zkusit přejít zde a půjdeme teda na další, když tady jsem byla. Já nevím, jestli by vadilo, že skočím do té vody, uděláme hopity hop, tak jo. OK, jo. Takže nahoru je křížek, super. A dolů je jak? Kdybych chtěla nahoru kostička a kolečko, OK, takže jdem se učit. Jo, a kamero, jsi nějak zblízka. OK, jsme dole, takže to jsem ráda, jsme si sem doskočili. O, tam je nějaká postava, co to je? Co to je? Kdo to je?
Mě to připomíná jednu postavu ještě z jedné hry, jak se jmenovala Journey. To bych taky mohl hrát, protože mám pocit, že je to úplně od stejných tvůrců, takže nevím, nejsem si jistá, nechci kecat. Já se nechci potopit. Aha, tady se musím potopit. To je jiné ovládání, to není Last Guardian, ale jo, skočím sem. Dobrý, už jsem myslela, že musím najít nějakou jinou cestičku. Ok, máme tady další totem s liškou. Takže, vždycky ta melodie. Divný chlápek, už tady není teda. Tak si jdeme. Jdeme si hledět svého. A vidíme tady poslední dvě. Tak, krabiáčci, ježišmarja. Ahoj. Tak nic no. Tak prej, se mě bojí. Kdo by se nebál takovýho klučiny, viď? Teď on je tak roztomilej. Toho se přece nikdo nemůže bát. Sakra, pojď. Jdeme dál. Takže jednu vidíme zde, kam... To je asi úplně jedno, kam půjdeme. Hlavně já musím natrefit na nějakou inteligentní cestičku. A tahle, tady ta je nejblíž, tak že bych vzala tuhle. Já nevím, jestli se dá utíkat nějak rychleji. A tady tímhle můžu dělat kotrmelce, to se bude hodit. To se bude hodit. To základní ovládání potřebujeme znát, když oni nás nechají, si na to přijdeme sami a jenom s něčím málo nám pomůžou. Tak, liško, pojď. Tak. Dalo se to? Jo. Tak a ještě jedna, ještě poslední máme někde tam vzadu, takže tam musíme dojít. Musíme tam dojít, jinak ta hra má asi... co jsem viděla teda, šir, jak hrála, tak já nevím jistě, jestli to má kolem 8 nebo 9 hodin, ta hra. Ale ono záleží, jak člověk neví rady. Jdeme, skáčeme. Zabrnil mi joystick. Já nevím, já tam zkusím nějak... Proplava? To je blbost, protože ta cesta vede nahoru. Takže musím najít nějakou jinou cestičku, tady jsme začínali. Takže tady budeme hezky bloudit a o to tady jde. Protože tady člověk prostě nenajde cestu hned. A musí se rozhlédnout pořádně po místečku. O, to tady něco vidím. Tam nemůžu skočit, ne. Tam je liška. Jo, vlastně tady jsou i nějaké totemy, které je dobré brát a vlastně nějaký už Shirenu ji vzala, takže já je tady nebudu mít. Ale co teď máme s tím udělat? Já se tady podívám. Co by tam mělo být? Nebo kde to bylo? Ne. To sem jinde. Ale můžu tam nějak přeskočit, tak vyzkouším. Vyzkoušíme to. Tak hop nahoru. Než si člověk zvykne, tak to chvilku potrvá. Ježišmarja, zase nějaký... O, lištička, tady je. Jak se bere? Ne? Musí to nějak jít. Tak zjistíme, promačkám všechno. Ne. Já mám pocit, že to nějak mělo jít. To určitě tady není jen tak. O, jak jsem to vzala? Nevím jak. Ale vzala jsem to, super, máme lišku. Už jsem tomu nechtěla věřit. Ok, ale my jdeme najít ještě ten poslední. Musíme se rozhlédnout. Podívat se pořádně, kde to je. Jestli ještě víš. Vidíme tady krásné sluníčko. Ježíš, ta hra je úžasná. Vlastně tady se střídá den a noc, takže asi za chvíli nám začne noc. Podle toho sluníčka. Ale já bych chtěla fakt najít tu cestičku. Aha, na meduzi se prý nemá skákat. Ok, tak já to asi obejdu. A nebo můžeme jít tady nahoru. Vidím tam nějakou cestu. Takže prostě někam si přeručkujeme. Prostě si jen tak někam půjdeme. Uvidíme, jestli je to teda správná cesta. Asi hezky nahoru. Hop. Ok, tady jdeme šplhat. Takže tady máme něco jako ze hry Shadow of the Colossus. Vypadá to, že se blížíme někam, no určitě tady něco musí být, protože na co by to tady bylo, jedině, že by tam byl nějaký ten artefakt, který už teda Shiranui našla, takže bych sem šla úplně zbytečně, ale to snad ne. A tady vidím tu věžičku, ale já mám pocit, že jsme furt nějak daleko. Kde je to světlo? O, tady je, takže ne, jdeme správně. Tak tam pomalu dojdeme.
O, zase je tady zajímavá postavička, čau. Hop. Ne, pojď sem, počkej na mě. Co chceš? Už tu není. Jasný, to bude zase něco mysteriózního. Tak, a my jdeme teda nahoru. Máme tady krásné sluníčko. Zařvem si na poslední lišku, OK. No a můžeme jít dolů. Můžeme jít dolů za krásným světýlkem. Že tahle hra, ale má něco do sebe. Jestli vydržíte, zjistíte proč. Protože člověk zase uroní nějakou tu slzičku. Je to smutný. Ale krásný. Už někoho může rozbrečet i uhle nádherný melodie. Tak co je tamhle to světýlko? OK, ale tam asi já neskočím. Já půjdu sem. Potom asi sem dolů. A no, přeručkujeme to zpátky, tady bohužel musíme ručkovat často. Tak pojď nahoru. A bude tady nějaká cestička? Abych se teda dostala zpátky, máme tady tmu už. Já bych řekla, že jdu správně, nejsem si jistá, ale mám pocit, že jdu dobře. Co je tady? Tam je taky nějaká cesta. Počkej, tady už jsem byla. Takže hezky. Tamhle už mi to svítí, super. Takže nám to trvalo docela dlouho najít, jo. Tak dlouho. Přece to nemůžeme mít dohraný za 2 hodiny, to nechceme. OK, takže... Zakřičíme si. A co ty? Krásná lištička, ahoj! Štěkáš roztomile. OK. A tady máme našeho teda průvodce, ten nám bude radit, kam máme jít. Co máme dělat. On většinou u toho bude stát. Tak jdeme za ním. Jdeme, tady máme takovýho malýho Toríka, no. A vlastně se budeme učit, tady to bude strašně opřemýšlet. Ten začátek, jo, to je ještě dobré. To ještě člověk nějak zvládá. A už nám tady sedí a kouká na nás. Já si taky zaštěknu, můžu? Ne, on mi utíká, on je rychlej. Projdeme vodu. Ahoj prasátko. Ježíš Maria. Co tu, máme tady vyskočit nějak nebo něco udělat? Co je tohle? To je zase něco na náš dřev. Tak a jdeme asi rychle. Já nevím, jestli to je na ten systém, že to zmizí za nějakou dobu. Člověk není zvyklý skákat křížkem. Já jsem jako vždycky u takových her zvyklá prostě skákat trojúhelníkem, to je hrozné. Wow. Jdem si hrát. Tak jo, jdeme získat nějakou důvěru. Ježiš, to je roztomilé. Prý ne. Počuchat. A pohladit, ano. Prej, už stačí. Už prejdeme dál. OK, lištičko, já jdu za tebou. Jak budeme říkat naší lištičce? Přece dostane nějaké jméno. Ty hvězdy, to je nádherný. Kam šla ta liška? Teď jsem koukala na hvězdičky, ale pravděpodobně asi někam sem. A motýlci? To byly listy. Tady máme hezký obrázek. To je krásný. Už si takhle hezky zpívá, tak si to začne svítit. Ježíš, miluju takovéhle hry. OK, jak to uděláme? Wow. Ještě jedna. OK, takže musíme všechny 3.
Eliška, na druhé straně, jak jsi se sem dostala? Pověz. Prozrať mi tvé tajemství. Sakra, už tady zase blbnu. Tvajemství. Tak, co zde? Tady máme ohýnek. Jdem si ho rozsvítit. Já mám pocit, že by to mělo jít. Ano. Jen tak, pro radost, já vždycky takhle dělala takovýhle blbůstky. O, pěkné, už nám to tady svítí. A tohle si ještě pamatuju. Kostička. A máme tady pucle, možná už někdo z vás zná něco takového, budeme srovnávat vždycky. Ok, a otevře se nám brána, wow. Úkol splněn. Jdeme dovnitř. Pozdravíme prasátko, pojď sem. Jozis, ne, no, tak nic, no, tak všechno se mě bojí. Prej člověk, no. Wow. Strašidelný docela. A kam jít, dolů nebo nahoru? Tady to vypadá spíš, že by člověk měl jít dolů, ale já tam nic nevidím. Co zde? Zkusíme skočit. Oh, ne. Ne. Co máme tady dělat? Nějaký sutiny. Nic tu nevidím. Tady nějaká kostka, co to? Co s kostičkou? Určitě jen pro radost tady nebude. Ten člověk musí trošku myslet. Protože já jsem spadla dolů a jak se teda dostanu nahoru? To je otázka. Nemám jí dát někam sem. Ne, tam se prej nedostanu. Takže tady jsem uvězněná už asi navždycky. Co zde, nemůžu sem vyskočit nějak? Ok. Já mám pocit, že nevím, kam jít. To přišlo brzo. Protože... Není tady nějaký návod? Kterýho jsem si teda nevšimla třeba. Co je tohle? To by mě zajímalo. Taky uděláme. Nerozumíme tomu. Okej. Já bych chtěla pomoct. Haló? Počkejte. Já už asi vím, kam jít. Protože tady se člověk musí všímat naprostých malých detailů, a jestli si člověk nevšimne, tak má smůlu, musí se učit. A jestli jste to viděli a já ne, tak se omlouvám. To člověk třeba řekne, a to nevidím, a potom, když se na to podívá, na to video, tak... Já jsem debil. Tak, teď jsme šli na tu druhou stranu. A, asi jo. Takže okej, došli jsme sem, jsem ráda. A máme tady další skládačku, jak koukám. Vlastně asi budeme něco dělat, protože koukám, že to jde. S tím nějak hejbat? Nejde? Ale ne, počkejte, k čemu je tohle? Ano, s tím se bude moc dát hýbat. Takže tohle si vemem. Kluk má sílu. Tak, otlačíme to sem. K tomu. Doufejme. Nebo ne, tady mi to ukazuje, že mám jít s tím sem. Tak vyzkoušíme tuhle možnost. A uvidíme. Uvidíme, co s tím uděláme. Takže, kuk. Ano. Ne. Ne, půjde to. Jo, půjde to. Ještě mi to tam sedlo. Výborně. Další cestičku máme otevřenou. Tu jsem ráda. Už hned začátek a už trošku blbneme. To přijde. Wow. Zatím tady máme takový klídeček, žádný nepřítel, jenom teda nepřítel je moje mysl, moje hlava. Tak a máme tady další světýlka, který teda můžu rozsvítit, že na to takhle hezky zakřičím. To budeme používat často. Pojď. Tady nějaká cesta. A teď jestli tyhle cesty jsou správný. Tady mám něco přinést. Nebo ne?
Tak jdeme, jdeme sem. Tak, tohle asi tamhle bych řekla. Uvidíme. Tak pojď. Máme to zde. A jo, tímhle to vlastně otočíme, tady si to ještě pamatuju. Já koukala jenom na ty kousíčky, takže říkám, pamatuju si fakt málo, tak abyste neříkali, že to tady dělám schválně, vůbec v žádném případě. Kežby. Já jsem fakt mimo. Jo. A jak to máme udělat? Tady nám to nesedí. Počkejte, takže to mám něco blbě. Ne. Oh, já už vím, tohle máme doplnit tudy. OK. Ale já nechápu, co by se nám mělo otevřít. Co to udělalo? To neudělalo nic, ne? Nerozumím. Tak půjdeme dál, uvidíme, co tady bude. Tady byla ještě nějaká cestička. Pokud vím. Ne. Tady je to zavřený. A my jsme přišli... odsud? Já bych řekla, že jo, že zase jsem nějaká mimo. Že tady žádná cesta jiná nebude. Mhm. Tady nic, musím zpátky. Takže budeme přemýšlet, co s tím. Jdeme, sorry. Já tu bourám, jdeme nahoru. Já vím, ono, nějaký člověk řekne, ježišmarja, ta to zdržuje. Ale já se snažím přemýšlet, No počkejte, jestli mě se to zvětšilo, ne? OK, už vím. Mě musíte dát chvíličku, abych se nějak zorientovala. Tak, dáme to sem. Musíme to otočit. Zase zpět. Tun. OK, už nám to tady svítí. A my si budeme otevřít... wow, další cestičku. Protože tam vidíme... Ne. Pojď. To tam dáme, ne? Jo, taky. Výborně. Oh, liška! Kámo, kam jdeš? O, počkejte, mě se tady otevřeli další dveře. Asi tudy mám projít. Jo. Tak hezky pomalu se šupneme dolů. Tudy asi. No, ano, to zvládneš, neboj. Je to trošku vysoko, ale je to furt OK. Tady máme další prasátka, který jsou hodní, který se nás bojejí teda. A vidíme tam další, teda znova tu stejnou postavu, jdeme k ní. A něco se tam dívá. Hej, počkej. Ne, ona utíká, co to je? Král. A podaný? Vždycky jak to reaguje na můj zpěv, to je hezký. Tak jdeme tam, kam šel on. Jdem si to tady prohlédnout. Zařvem si na světlo. To je dobrý. Když to reaguje, počkejte, tady zase. Co to je? O, klíček. Klíček se nám určitě bude k něčemu hodit. Tak jdeme dolů, uvidíme, jestli najdeme nějakou asi zamčenou cestu, nebo tady nebude asi nic, asi spíš mám jít nahoru. A už mi to tady připravili, hezky klíček mi svítí tady u brašničky. Ne, ale tady není žádná cesta, takže moment. Takže, že bych měla jít naspátek někam? No já lidi, já jsem Pako. Protože já jsem nevšímavý člověk a tady máme krásnou dírku na náš klíčeček, takže si ho sem dáme. Ach jo. Takže nám se otevírá další cestička, podíváme se tam letmo, co tam bude a ukončíme to. Takže zlatá bráno, otevři se. Oh! OK, máme tady další věci a... zajímavé. Já nevím, kde je ten autosave, protože mě se to někam určitě vrátí.
A tady ten save nebude, takže možná se vrátím trošku zpět. A nebo, počkejte, liška mi napovídá. O, už jsem u tebe blízko, jo! Aha. Takže první cesta, tak jo, ještě uděláme tenhle kousíček a uvidíme, nebo dojdeme někam nahoru. On se tváří jakože, já ti nevím. No okej, to se podíváme. Wow, okej, takže se nepodíváme zpátky. Co, můžu jít dolů? Jo. Ještě můžu. Pomalu, opatrně. O, kolečko, takže. Tady si budeme ručkovat. Musíme někam teda dojít, ale já mám pocit, že to fakt asi necháme na další díleček. Takže dámy a pánové, doufám, že se vám tento zmatený stříhaný díl líbil. Protože, říkám, tady to bude hodně stříhaný, na to musíte dbát, protože je to strašně hra, která vyžaduje používání mozku. A no jo, no. Já s tím přemýšlením. Ale jo, člověk musí potrénovat trošku mozek, takže uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!